Tak přátelé, další zajímavé video se týká dovozu zemního plynu z Kataru do Evropy. Tady vidíte Times of India. A téma je žádný plyn pro vás, tedy pro Evropu, pokud. Katar posílá mrazivé varování Evropské unii po tom, co Putin přerušil dodávku plynu. Podívejme se na to, o co tam jde. Já říkám velmi jasně a hovořil jsem o tom při několika příležitostech, říká Saad Sheria Al-Kabi, katarský ministr energetiky. Pokud Evropa opravdu nesníží, podívejte se na tak jak pokud oni nesníží, a teď tomu vůbec nerozumím, teda opravdu řečeno CS-D, nebo CS-D, prostě mu není rozumět, buď toho špatně anglicky vyslovuje, anebo to je nějaká značka, nebo zkratka. Tak on zkrátka říká, že pokud Evropa neustoupí od pokud za, tedy od těch 5% pokud za něco, já nevím, jestli za pozdní dodávky, protože tomu nerozumím, co je toto CS-D, něco za den, no. Tak, že nebude do Evropy dodávat plyn Katar. Jo, pokud nezručí toto CS-D, tak nebude Katar dodávat plyn. Jo, čili týká se to 5% našeho celkového obratu se světem, tedy vývozu plynu, skapalněného zemního plynu. Tak nebudeme dodávat ten skapalněný zemní plyn do Evropy, zcela určitě. 100%. A důvod je takový, už jsme oznámili, že my nemůžeme dosáhnout úplné nuly, no tak ale čeho, tam je nějaký parametr, o kterém on mluví, já skutečně se podávám, jsem si to pustil asi 20krát a vůbec nevím, co tím míní, tím CS-D, nebo jak to tam vyslovuje. Tak v rámci teda i dalších věcí, o kterých víme, mezi mnoha dalšími, Evropa musí rozumět, že oni chtějí plyn z Kataru, potřebují z Kataru, potřebují plyn ze Spojených států a z mnoha dalších zemí světa. Kabi. Hovoříme o nejistém světě, o politice. Zvýší Katar svůj vývoz plynu zemního, tedy skapalněného do Evropy? Nejprve bych rád poděkoval jeho excelenci, doktoru Sultanovi, za to, že mě pozval na tuto konferenci. Říká katarský ministr energetiky. Je to potěšení být tady. Je těžké hovořit teď, mít projev po těch krásných příspěvcích, které tady zazněly přede mnou. Byly vynikající, úžasné. S ohledem, nebo vraťme se k tomu, jestli my zastavíme vývoz plynu do Evropy nebo ne. Tam je otázka regulací ze strany Evropy. A rád bych to zdůraznil. Když se podíváte na kohokoliv v této místnosti, tak většina těchto představitelů společností to jsou naši přátelé.
We have had in Qatar kolegové. the same policy and our view on how we see the business, how we see. My máme v Kataru stejný názor na tu politiku v této oblasti, The transition, how we see. Na ten přechod, přerod, transport. The need for oil and gas for the future. Tedy dále představu o potřebách plynu a ropy do budoucna. And have not changed our ways. We have announced A neměníme naši cestu, naše pravidla. that we can't reach net zero because we don't think it's achievable. Nemůžeme dosáhnout absolutní nuly, protože to je nedosažitelné. I think, a small part of this conference, Malá část této konference na neštěstí unfortunately, bohužel changed with politics. Depending je závislá, tedy se mění s politikou, je závisí na politice. on, when it was President Biden and now President Trump and so on. And Byl tady prezident Biden, teď prezident Trump. I think they're not looking at facts and realities. Oni se nekoukají na fakta a realitu. And I think we shouldn't be following politics when we look at the lives of A nebudeme následovat politiku, když vidíme život lidí. people for the future and how much energy we need Do budoucna život lidí, kolik budeme potřebovat energie. in the future. Going back to your question, A vracející se k vaší otázce, we have announced very clearly. I've spoken in my jsme to oznámili zcela jasně a já jsem hovořil several occasions. If o Europe tom při několika příležitostech. does not really look at Pokud Evropa nesníží a opravdu podívejme se, how they can water down the CSDD or jak oni snížili, něco takového. Zase to slovo CSDD, nevím, já jsem v koncích, já mu nerozumím prostě. Buď to špatně to vyslovuje, nebo to je nějaký ukazatel, který se tady praktikuje na ten vývoz LNG. or cancel the CSDD and still have a penalty. Vidíte, a nebo nezruší CSDD per dé za den, já nevím prostě, pomožte mi, dejte mi echo, dejte mi tip. Of 5% of our 5% of our total world. Když nesníží těch něco z těch 5% obratu, co se navazuje na 5% obratu, Turnover as a penalty. Jako pokuta. We will not be delivering LNG to Europe for sure. Tak nebudeme určitě vyvážet zemní plyn do Evropy. Takže je tam nějaká pokuta 5% z obratu, ale na základě čeho se má uplatňovat, jestli je to libovůle Evropy nebo nějaký kapric. Sure, 100%. Tak 100% nebudeme vyvážet do Evropy. Tak já nevím, může to být nějaká uhlíková daň nebo penál za zpoždění dodávek či nedosažení dodávek, nevím. Tak nic, to je všechno.